Dámy a pánové, já vás zdravím. Jsem tady s kartama, aby jsme se podívali, aby jsme poprosili ty nahoře a všechny ty naše energie a vůbec to, co se bude dít, aby jsme se podívali na rok 2024 pro vás, pro vodnáře. Jsem na to zvědavá, jaká poselství karty pro vás budou skrývat, ať už cikánský karty, tarotový a co se vám ukáže, co se bude dít. Kozorohům opravdu hodně, hodně blízká na lepší časy. Věřím, že to čapnou za jakýkoliv kus toho všeho, co se jim nabízí a budou šťastní, protože se to zaslouží, protože to bylo náročný období, ale prostě rok 2024 bude úžasný. Teď mě taky napadlo, že spousta lidí jako se bojí, jako ježiš, a co bude ten rok 2025-2026? Oni budou fajn, oni budou mít svý energie, ale nepůjde v nich to, co v nich půjde teď, to, co půjde teď v roce 2024. Prostě vzhledem k mnoha věcem, který na nás působí od čísel až po planety a po energie a po to prostě, co je dáno planetě Zemi, tak se prostě budou dít věci, které ne každý zvládne. Takže čím víc užijeme všichni rok 2024, tím víc nám bude víceméně úplně u zadní části těla, co se bude dít v roce 2025. A já jsem zrovna teď taky s jednou klientkou, jsme si nahrávali hlasové zprávy, tak jsme zrovna řešili, že vlastně se i na to jako těšíme, že je nám vlastně v fouzovkách jedno, jak to kdo přijme, jak to kdo vezme, protože z každé chvíle, z každé energie se dá maximálně vytěžit. Takže když vím, že každý rok nebo každou chvíli, každý den žiju tak, jak je mi fajn, tak, jak mi to dělá dobře, tak, jak to prostě cítím, tak vím, že i ten zítřek bude se odvíjet od toho, co udělám dneska a prostě když vím, že i tenhle ten rok vzhledem k číslům, planetám, ke všemu prostě je ten rok prosperující na cokoliv, tak vím, že když pak v tom roce 2025 bude totální útlum a nepůjde tam to, co prostě šlo v tomto roce a co třeba šlo i ne v roce 23, ale v tom roce 22 a i 21, byť bylo, co bylo, protože každý rok něco přináší a bude se to opakovat, bude to dál, jo. Takže prostě tak to je, potom třeba rok 2029, jo, tam bude zase ta čtyřka na nás prostě působit, tak jako v roce 2020. Každý rok něco nese, ať se podíváte zpátky do minulosti. A zase i planety, jo, já mluvím jenom o číslech, aby to bylo s naší pochopení. Takže jenom prostě i v tom útlumu, co bude v roce 2025, přesně stejně tak, jak někdo třeba v roce 2020-2021 třeba vnímal nějaký ty omezení, ty útlumy, tak spousta lidí jsme se jako radovali, my jsme se to užívali, protože, jo. Takže čím víc, jo, abyste jenom se snažili, protože tam prostě budou věci, které neukazují žádný konec světa, i když příroda se hrozně, hrozně zlobí už a myslím si, že nám to dává všema možnýma způsobama najevo, co se děje, ale prostě jenom, abyste pak nelitovali, že jste s tímhle nezačali, tohle neudělali, tohle nedostavili, tohle nedostudovali, nebo naopak s tímhle nezačali, protože se vám v tom roce 2025 bude skvěle třídit. Cokoliv. Jo, v tom roce 2025 se vám bude dobře dělat prostor, protože vy s něčím začnete, máte nějaké sny a ten rok 2025 je skvělý právě na třídění odpadu všeho druhu, ale i na takový ten odpočinek, přemýšlení, nalezení sama sebe. Jo, i z pohledu, kdo třeba pracujete s tarotama, tak rok 2024 je tedy osmičkový, takže číslo 8 si připočítáme nebo vezmeme tarotovou kartu sílu. Někdo, tam budete mít spravedlnost, tam záleží, jaký tarot máte, protože ta osmička s jedenáctkou jsou tam u některých tarotových sad promíchaný. Takže jenom jsem ta chtěla říct, jo, a ještě jsem líbila komentář u některého videa, nevím, jestli to bylo na nějaký týden nebo pro kozorohy, tak tam někdo napsal hezký komentář, to se mi líbilo, jako s dovolením budu citovat, bohužel nevím už jméno, kdo to tam písnul, ale i když se podíváte asi pod kozorohy, tak tam někdo psal, jo, to bude ten, že to vypadá, jako když už se nemáme roku 25-26 dožít, ale dožijem, většina se ho dožijem. A bude to ten rok, kdy až budeme jednou v tom důchoďáku, že řekneme, jo, to byl ten rok, kdy, jo. A přesně, takže rok 2024 bude ten rok, kdy. Takže jenom, abyste to takhle prosím vzali. A já jsem teď zvědavá, milí vodnáři, co vám ten vesmír, co vám ty kartičky, já to ještě teďka vyčistím na cvíčku, co vám ten vesmír chce říct. Takže teď prosím všechny svatý,
Jdeme se podívat hned na spodní kartu, která vás v roce 2024 bude obklopovat. Karta 4 meče je symbolem rekonvalescence. Já mám pocit, že se možná ukázala i kozorohům, a teď se nejsem jistá. Tahle karta ukazuje takový ty, nechci říct mrzutosti, marnosti, kdy člověk prostě už je unavený z toho, že něco táhne, že něco pořád jako kontroloval, dělal, velel, hlídal, snažil se. Tak tahle karta vám, milí vodnáři, na celý rok 2024 říká, když se na ní podíváte, sesedni z toho trůnu, odpočiň si, vypni a začni dělat resty, na který nebyl čas. Na některých tarotech se můžete setkat s tím, že tam vlastně visí 3 meče nad tím tělem, nad tou bytostí a ten jeden meč má ten člověk v pohotovosti. A to je z toho důvodu, že zase, kdo pracujete s tarotem nebo kdo jste byl už na nějakém výkladu, tak zase záleží, jak vám to kdo odprezentoval. To je jedno. Tak 4 mečů symbolizuje takovej to, vy jste vyslali nějaké přání, něco si přejete a vesmír vám to chce poslat. A on vám to chce v roce 24 nebo v roce 25 poslat. Ale vy nemáte zabaleno, vy nemáte rozstřídíno, vy nemáte dodělaný resty, nemáte vyřízený papíry, platby, složenky, nemáte něco hotového. Něco. Takže už jsem to přirovnávala k situaci, kdy si přejete najít byt, chcete se přestěhovat a už si řeknete, je, on už asi žádnej nebude, nebo to už, ne, to už nedopadne, to už, nebo už ten Karel nepřijde, nebo já nevím něco. A tak jste jako laxní, dostali jste se do módu přežití, jak to dopadne. A najednou prostě cak, Karel za dveřma, vy neučesaný, nenamalovaný, najednou cvak, byt, ale za týden se přestěhuj. Vy nemáte zabaleno, vyházenou garáž, sklepy a tak dále. Takže, milí vodnáři, tato karta vám říká, abyste byli ve střehu jednoznačně. Abyste si dali dohromady zdraví, vyšetření, zkontrolovali různý, fakt jakože prohlídky. Opravdu 4 mečů tím, že je to číslo 4. Rovnováha, rovnováha. Zase říkám 4. Rok 2020, rovnováha. Bude rok 2029, rovnováha. Každý číslo něco nese. Takže prosím, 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 vodnáři, ať je ten váš rok 2024 opravdu v tom, že od ledna budete kontrolovat, co je zaplaceno, pořešeno, kde jste byli u doktora, rozstříděný oblečení, vyházená, prostě vetéž, bordel, pořešený věci, které máte ke svým, já nevím, přátelům, rodičům, prosím, resty, jo? Je to opravdu takový to, že se vám do něčeho nechce, protože ale udělejte to. Přestaňte kontrolovat tu situaci zvenčí a začněte uvnitř, začněte dělat banální věci, protože se blíží splnění vašeho snu, blíží se splnění vašeho přání, blíží se něco, co jste už třeba jakože odložili, že to se nemůže stát. Blíží, tady to máte, jo? Tak. Tak se jdeme na to podívat všeobecně, co ten rok 2024 vám přinese, jaké poselství. 10 mečů, spálení mostů. Tak, tahle ta karta ukazuje, že opravdu za nepříjemných okolností budete muset opravdu už něco prodat, vyhodit s něčím nebo s někým se rozloučit, prostě protože cítíte, že už je čas, že už jste znechucený, protivný, otrávený, unavený, zdraví hapruje, tloustnete, pořád se vám něco porouchává, pořád se s někým hádáte, něco tam je pořád špatně. Takže toto poselství vám ukazuje, že za, nechci říct za nepříjemných okolností, ale takový to, musím to říct, musím to udělat, 10 mečů je nutnost teda něco pohřbít vyloženě. Na té kartě třeba, kdo máte steampunkový tarot, tak je tam napsáno, že něco musíte nechat zemřít, aby se nové mohlo zrodit. 10 mečů je prostě symbolem, že opravdu je čas nechat něco zemřít, ať už si to přeberete, jak chcete. Je čas něco prodat, odevzdat, odložit, předat dál, přestat něco kontrolovat. Jo, nechat ty děti odstěhovat, nechat něco jít, přestat něco řešit, přestat se s někým soudit, něco, jo, aby se vám ulevilo. Co je důležitý? Pokud vodnáře čeká nějaká operace, uší neodkládejte.
Čím dřív podstoupíte tu nějakou výměnu kloubu, nějakou tu operaci a výměnu zubů a já nevím, třeba se někomu splní i, je to ty, splní sen, to není sen, ale splní se to, že přijde transplantace, přijde něco, léčení, udělejte to. Čím dřív budete mít možnost něco udělat ohledně i svého zdraví, což ty meče jsou jednoznačný, udělejte to. Takže něco ve vašem životě skončí, vy budete muset něco skončit. Jo, tady už je vyloženě cítit, že už něco přetýká u vás. Odráží se to už ne na vás, ale už cítíte, že se okolo vás dějí ty bobky. Jo, ono, když už my sami, všimněte si, že když vy sami se necítíte komfortně, tak se začnou dít věci vám, začne vás zlobit zdraví, začnete být nemocný, nastydlý a bolavý a začnou vám padat věci a blablabla, něco se rozbije. Tak se začnou dít ty věci okolo vás, začnou děti zlobit, manžel, manželka, začnou okolo vás lidi být nemocný, podrážděný, něco se děje a je vy sami už vysíláte tu negativní energii a ta negativní energie přitahuje jinou negativní energii. Takhle to prostě funguje. A vy už tady díky tady těm věcem víte, že takhle to dál nejde. Takže dost dolů, začít u sebe, čistit prostor. Já neříkám, že to bude jednoduchý, rychlý. Ale možná by vám třeba ten první, druhý měsíc, tenhle ten únor, január, február mohl stačit, abyste očistili, uklidili, vyházeli a opravdu díky tomu si řeknete a dost, tohle už fakt nepotřebuju. Jo? Takže tohle je karta nejenom úklidu ve teše, jakože bordelu ve sklepě, v garáži, ale i lidi, práce, vztahy, aktivity, operace, zákroky, to, co už se vám nabízí, jděte do toho, je čas. Kdy jindy? V roce 2025. Sice na různý operace, zákroky bude skvělý čas, ale uteče vám něco. Něco vám strašně uteče skrze bolesti, které budete muset snášet, když to neabsolvujete teď v roce 24. Jo? Jdeme dál. Jdeme se podívat teď na práci a na peníze. Tuhle z tu kartičku bych ráda věnovala prostě materiálnímu světu u vás. Tak, materiální svět. Dvojka mečů. Dva meče nám uznázorňují mír, klid, složení zbraní, přesto všechno jakoby zůstat ve střehu. Je to díky tomu, že jste teď prostě a budete v roce 2024 prostě v rozpoložení, kdy nějaký zásadní rozhodnutí ohledně práce, financí by nebyly na místě. Je to ale samozřejmě v tom případě, pokud ještě potřebujete třeba do března někdy být výpovědní lhůta a tak dále. Takže nejprve ukončete jednu věc, pak ukončete něco, složte zbraně, zaměřte se na to, co by se vám vlastně líbilo, nebo nastupte do práce, která vám jenom pořeší ty praktické věci k životu, které potřebujeme, naprosto normální. A popřemýšlejte vlastně, kam byste chtěli dál, protože jste se ne včas rozhodli a teď si prostě nesete nějakým způsobem následky. Zase není to špatný, je to jenom období, nežeňte se nikam. My jsme se bavili možná i nedávno, i teď vlastně, co jsem měla víkend seminář, tak jsme se bavili, že lidi pořád neustále jako hledají nějaké poslání, pořád něco řešit, tak je by pro něco prospěšný a úspěšný a něco dokázat a jaký je moje poslání. A já si říkám, no prkvančice, říkám, no žít a užívat si to, co jiného byste jako chtěli dělat. Jo, každý by chtěl být něčím výjimečným, jo, něco dokázat a já nevím co. A přitom život je tak krásný i v té své jednoduchosti. A zase se dostáváme k tomu, když by se člověk zaměřil na minulý životy, tak si jako říct, hele, co když si v těch pěti posledních minulých životech prostě makala jak mourovatá, nebo dřeli jak mourovatý, prostě úplně jak vosel prostě, jak, tak v tomhle životě prostě si máš jenom tak jako flákat, užít si to, prostě bejt. Co je na tom špatného? Co je kurně špatného na tom prožít život? Ne prožít. Přežít, ale prožít život. Jakože no tak jsem prostě tady tím člověkem, prostě ráno vstávám, večer chodím spát nebo v obráceně a je to moje a já si to dělám tak, jak chci. Co je na tom špatný, že žijete prostě pro někoho nudný, pro někoho obyčejný život? Je to naprosto úžasný. Naopak já si myslím, že spousta lidí je tak unavený tím vším řešením a děláním a honění se za něčím, že by nebyl první člověk, který by se vzdal opravdu vysoký funkce, protože mám dost lidí ve svém životě, který prostě z nějaké fakt jakože pozice a najednou si pasou ty ovečky v tom lese a
mají tam tu zahrádku a prostě klídek, pohoda, nebo si prostě jen tak jako přežívají, žijou, knížky, prostě pohoda, teď je to naprosto v pořádku. Takže možná je to i apelování na to, abyste si vaše sny a přání splnili v tom, že přestaňte hlídat, kontrolovat, řešit, starat se. Oni to všichni zvládnou i bez vás. Ano, samozřejmě, pokud to není roční dítě. Ale tak jako zaúkolovat někoho jiného. Být prostě v klidu, tak nějak prostě složit zbraně a říct, hele, já tenhle ten rok si chci opravdu užít. Přestanu dělat věci, které mi opravdu trápí a činí mi bolest. A dvojka mečů, je to dvojka, symbol lásky, míru. A složení zbraně je takový, to jsem ve střehu, jsem ale připravena, že když se stane něco hezkého, protože tato karta vám přináší splnění snu, tak vy vlastně díky té rekonvalescenci a odpočinku a tomu v dobrým slova smyslu přežívání jste připraveni na něco, co ten vesmír tak teď, ale už na to 8 let čeká, jde mi to poslat. A najednou vy, wow! Takže to je poselství pro vás, milí vodnáři, ohledně práce, financí, prostě materiálního světa. Vaše sny o materiálním světě, o materiálních věcech se splní. Buď se splní do konce tohoto roku, anebo díky tomu, že začnete, nechci říct odpočívat, ono odpočinek to je jakoby široký pojem, začnete dělat věci po svém, tak nejenom se zbavíte té energie, která vám takhle blokuje to, co k vám má přijít. Takže ohledně bydlení, výhry, třeba dořešení dědictví, majetkové vyrovnání, je tam toho spoustu, co skrze finance může přijít. Pracovní nabídka, povýšení. Prostě teď to neřešte, teď je čas nejprve se věnovat něčemu jinému. Ono totiž tlak na pilu, kdo z vodnářů, tlačíte na to, že tady bych se chtěla dostat, tohle bych chtěla získat, tohle místo, tuhle pozici, tyhle peníze, tak tím, že se tomu moc věnujete, tak tlačíte na pilu a nežijete současností. Hodně lidí pořád i v kartách řeší, já se vždycky na něco ptám a tohle, a ono se mi to nesplní. A já si říkám, a co pořád se ptáš? Co pořád chceš, jako, tak si užij ten dneš, jako žij si dnešní den, všichni máme nějaký přání, ale tak to vyšlu a nechám to být, jo, prostě takový to, že každý den se ptá a tohle, jo, mám už prostě lidi, kterým už ani neodpovídám, že každý den mi pípne od nich nějaký dotaz, a já už si říkám, ten člověk potřebuje návod na toaletní papír, jak ho používat, nebo jo, takže je to prostě o tom, že nečekejte, nehledejte tu budoucnost, tvořte si ji dneska. Jo, pro vás tohle bude úplně takový to, že nemyslete na to, až se něco stane, ale myslete na to, co pro to uděláte dneska. Jestli máte dneska vytvořený prostor pro to, aby to mohlo přijít do vašeho života. Protože jestli neřešíte dnešek a jenom čekáte, až bude, až tohle, až se vyřeší, a kéž by tohle, ne. Vy začněte u sebe, složte zbraně, přestaňte tlačit na pilu a začněte vyhazovat ten bordel. A ideální, abyste to všechno, tady ty dvě karty, abyste naplnili během 2 měsíců začátku toho roku. Jdeme na vztahy a na lásku. Haha, sedmička mincí. Dobré znamení, 7 mincí, nebo kotoučů, disků, kamenů, co všechno tam může být, samozřejmě záleží, jaký máte doma taroty. 7 mincí je trpělivost. A je někde i napsáno plánování, ale my víme, že plánování, konkurence, kariéra, jistoty, strach, obavy nepoužíváme, jsou to sprostá, hnusná, zakázaná slova, působí zmatek, přináší negativní energie, používají je trubkoni, takže prosím, je to systém, řád, je to analýza, jsou to sny, je to program, jsou to prostě nějaké meze, protože my si klademe sami meze, klademe si nějaký výzvy, takže ohledně vztahů stanovte si sami pro sebe třeba komu jak chcete dát šanci. Dejte si sobě, dejte jí svým blízkým a taky zkuste jinak pohlížet na své přátele nebo i kolegy v práci a tak dále. 7 mincí ohledně vztahu, jakkoliv, přináší, že nehrozí žádný kolapsy, naopak je tam práce na sobě, tam vytváření si třeba cesty k sobě. Tím, že vy vlastně odházíte bordel, přestanete řešit co, kdo, jak, sousedka, kamarádka, necháte být ty lidi, kteří už s vámi jakýmkoliv způsobem neladí, začnete prostě skrze práci, finance prostě se sklidňovat, v
tu chvíli začnete jinak pohlížet na lidi ve svém okolí. Takže sedmička mincí, sedmička je transformace, změny, změna přemýšlení. Začnete jinak pohlížet na lidi okolo sebe a v tu chvíli si dáte takový to, tak ještě tady měsíc počkám, té hledám ještě šanci. Začnete i jinak na sobě pracovat. V tu chvíli se třeba změní to, s kým se máte rozejít. Třeba vám teď hrozí rozchod právě proto, že vy tlačíte na pilu a prostě bojíte se smířit s tím, že by něco skončilo. Zkuste opravdu, milí vodnáři, myslet na sebe, hlavně na sebe. Na prvním místě vždycky já, na druhém, na třetím taky já. A ono najednou, když tu energii začnete směřovat k sobě a ne ven, tak zjistíte, jak ty okolo vás zbystří, protože takový to žárlení, tak jasně, žárlí ty, co mají komplexy, že jo, protože normální člověk nežárlí. Ale prostě, jakmile začnete věnovat energii sobě, svým věcem, svým koníčkům, tak vlastně ta energie jde jenom do vás a vy záříte. A protože člověk, který neustále se snaží někoho hlídat a tohle a v práci a pořád někam směřete energii, tak jste otravný, jste oprus. Jo, teď to samozřejmě nemluvím jako k vám vodnářům, ale prostě je tady to poselství. Takže přestaňte vysílat energii ven, protože při představě, že by pořád někdo jako na mě a takhle, tak ty, abych utekla. Já mám ráda i svůj prostor, takže zkuste se zaměřit sami na sebe a v tu chvíli, jakmile vy tu energii začnete dávat také do sebe, začnete zářit, tak začnete být pro to okolí zajímavý. Takže ti, co před vámi utíkali, byli protivní, nedokázali se vyjádřit, ať už se to týká vztahu pracovních nebo soukromých, tak v tu chvíli pro ně budete oříšek, budete pro ně najednou, aha, ono se něco děje, ona už mi nepíše, nevolá, nestará se, nebo napíšete jednou týdně, protože vám to přijde naprosto normální, nebo prostě začnete jinak se chovat, tak i doma, že jo, ten partner nebo ta partnerka najednou se na vás začne jinak, začne se k vám jinak chovat, protože zjistí, že jako, hele, už jako se mě pořád neptá a co děláš a kde seš a komu píšeš. Takže návrat energie k sobě přehodnotí všechny vaše vztahy, které třeba si myslíte, že jsou špatný, protože vy o ně neustále usilujete. Takže tak. Teď se jdeme podívat, co byste měli dělat, na čem zapracovat. U Kozorohů jsme vlastně taky tuto kartu takhle vytáhli, co máte, nad čím byste se měli zamyslet. No to sedí pro vás, zlatíčka, nebo ne pro vás, jakože pro vás, ale napojuje se to na to, protože sedm holí je vynaložené úsilí a jde o to, kam to vynaložené úsilí, nebo kam to úsilí dáváte. Je to prostě snaha, energie, kterou tlačíte někam, kam nemáte. Věnujte ji sobě právě proto, že už přichází to dekontroluj, nech ty věci plavat, prostě něco skončí. Ohledně peněz, neřeš to, zamysli se nad tím, co vlastně opravdu ty chceš, jestli seš na správném místě, jestli všichni, celá rodina si přeje tu správnou investici jako ty. A zaměřte energii k sobě a dejte všemu čas, protože to vynaložené úsilí a ty snahy o něco, že prostě a tohle musíme zvládnout a tohle by mělo být takhle a tady to a já vás motivuju a já bych si přála a tohle bychom měli udělat a tamhle pojedem a v tu chvíli jste na ránu. Zkuste se opravdu nad tím zamyslet, může to být banalita, jo? Nemusí to být něco extra vážného, ale ta sedmička holí ukazuje, že se máte zaměřit, kam vy nakládáte energii, protože většinou ta sedmička holí je prostě vynaložený úsilí někam, kde to nemá prostě cenu. Jo? Tak, jdeme se teďkon podívat na cikánské karty. Tak, ještě tady vyčistím také nad svíčkou. Tak, přestala jsem míchat a s tou kartou, co jsem vám říkala, že vlastně udělejte si pořádek, připravte se na splnění snu a na stěhování. Teď to myslím jakože obrazně, někdo doslova do písmene, někdo jakože obrazně v nějakém snu, protože přichází dar, pomoc, překvapení. Tohle vám vzkazují cikánské karty. Jo, tady vám to přišlo s tím příběhem, s tím vlastně proč to máte. Tady ten dar máte, ale kdo není připraven, tak tomu to zase přijde oklikou nebo přijdou zmatky, zbytečný zmatky. Tak. Ha. A karta smrt. A karta 10 mečů. Jo, takže pohřbení nefunkčního. My víme, že třeba karta smrt a i v cikánských kartách nebo i v tarotových kartách smrt, vdova a vdovec ukazují pohřbení situace. Málo kdy, nejspíš nikdy, vůbec
většinou, já se troufám říct, že z 99% vůbec nejakou smrt fyzickou, ale takový to děkuji, pohřbívám své staré já, opouštím to, co mi ubližuje, co mi způsobuje problémy, bolesti, co musím podstoupit, odoperovat, odříznout, vyléčit, všechno s tím spojený. Takže prosím, milí vodnáři, ukončete, pohřběte s vděčností, co jste zažili, přestaňte vynakládat tlak na cokoliv, na kohokoliv, protože vám to jenom ubližuje a přihoršuje. A rok 2024 je symbolem štěstí a hojnosti. A tu nedostanete, pokud veškerá energie půjde ven. Musíte ji dát dovnitř. Jakmile půjde dovnitř, tak v tu chvíli se ta energie hojnosti, ta štěstěna, ta fortuna, jednak tomu řeknete, se otočí ve váš prospěch. A v tu chvíli máte splněno, tady se vám to ukazuje skrze kartu čtyřku mečů, i ta cikánská karta dar. A máte to tam prostě. Anděle, anděl modlitby, požádejte vesmír a anděli o pomoc a o ochranu, což je v pořádku, protože ve stavu, v jakém se nacházíte, většina vodnářů a vodnářek, prostě vyšlete přání. A prosím, prosím, vzpomeňte si na má slova a začněte den po dní, krůček po krůčku, zastavovat energii ven a dávejte ji k sobě. Tam je otázka třeba týdne, kdy zjistíte, jak magickou to má sílu, že najednou začnete směřovat energii k sobě. Odrazí se to naprosto všude. Bohyně spravedlnosti, já si myslím, že to je luxusní zpráva, já vám přečtu z celé té knížečky. To, co vám právě teď připadá nespravedlivé, je ve skutečnosti požehnání. Tak, já se na to jdu podívat. Zdá se vám, že současná situace ve vašem životě je nějakým způsobem nespravedlivá. Já myslím, že to se dělá podle na hrneckým kartám, co jsem tady celou dobu prezentovala. Ujišťujeme vás, že spravedlnost, která je ve skutečnosti přirozeným stavem rovnováhy, rovnováha, čtyřka mečů, byla tady, že? A neodmyslitelnou součástí vesmíru opravdu existuje. Spravedlnost je vlastně vesmírným zákonem příčiny a následku, jenž v celém životě udržuje rovnováhu. Současné události, které vnímáte jako nespravedlivé, jsou ve skutečnosti skrytým požehnáním. Jsou zde, aby vás dovedli přímo k vašim nejvyšším cílům. Je pochopitelné, že zatím jejich požehnání nerozeznáváte, ale bohyně spravedlnosti vás žádá, ať se vzdáte silných emocí, energie, sem, ne tam. Ať se vzdáte svých emocí a zloby, jež máte spojené s touto situací. Věřte. Když ji svou situaci odevzdáte, pomůže vám odstranit z cesty překážky a vytvořit prostor pro zázraky, které přijdou. Amen. Dar, splnění snů, ale nejprve úklid v chýši, úklid v sobě, energie k sobě, ven zastavit, řešit jen základní věci, změny můžete udělat, respektive splnit sny si můžete, ale v chaosu vás nikde nikdo chtít nebude, nemáte doděláno, doučíno, dořešíno, odoperováno, odřezáno, prostě nejprve tyhle ty resty. Snažte se to opravdu během ledna, února, január, február vyřešit, naučit, zvládnout, protože potom to bude jízda. A hlavně se vám bude líbit pak i ten rok 2025, který ne každý úplně zvládne. Takže vy, pokud tohle zpracujete takhle, u vás není problém, ta komunikace, vzduch, přemýšlení, myšlenky, takhle, dejte to dohromady, zvládnete to a já se budu těšit na vaše zprávy. A hlavně to pak uvidíte i v jednotlivých měsících, ať už vy sami, nebo v různých horoskopech, nebo pokud si sami sobě vytáhnete kartu nebo runu, uvidíte to sami, je to nádherný. Mějte se krásně, vodnáři.